Takže čau, já si tam u nového videa ze hry jménem Zombie Tycoon. Jak už vidíte, tak jsem tady koupil jenom nějakého základního tady pracovníka. Dává tady to. A vydělává nám vlastně peníze. Ten zvuk se mi vůbec nelíbí, jelikož to je boss, který ho já takhle nedokážu porazit. Protože mám, jak se mohli všimnout, jenom pistolku. Já zapomněl vlastně, já jsem si připojil sem do grupky, takže máme i tady tu krásnou zbraň. Takže přišli jsem na zombici, už koukám. Kurňa, zabili mě. A nic, každopádně my se spawneme tady. To zabijíme je. A. Když se hodili zbraně s tlumičem, aby nás neslyšel. Každopádně jdu postavit se rovnou zdi. Už musím uznat, že jde docela rychle. Tak, pustíme dveře. Sakra, zabil mě. On ho to chce vylákat vám. Tak. Zajdeme, zavřeme za sebou, co k nám nedostanou. Chudáky mi chtěli zazrnout přímo přes obličeje samozřejmě. Tak. Tak mám lepší dropper. Jsme tady schodiště, koukám, že krásně nahoru vůbec nemá ani schody, ale já stejně vyjdu. Musím znát, že ty lidi jim dávají zabrat tomu bossovi. Slyšel 4000 životů, v té době, co jsem se napojil. Začal tohle natáčet. Se koukneme, tak vidíte, máme tu. Vlastně vyrábíme tyhle zbraně. MP5, co takové. Oni se nám to prodá. A máme to. Aha. Koupíme tu golden guny. Ještě někde něco můžu koupit se takhle pardon. Koukám, že tady nemám na to peníze, ne? Musím uznat ale, že oproti třeba Gas Station Tycoonu, no tak to jde trochu pomalejš, to je rychlejš. Tak máme to, krásně pepitku. Koukneme se sem. Mám, že jsem vyskočil oknem, kudy se nemá chodit. Krásně se to takhle pozabíjíme. Aby jsme měli čistý vzduch.
Tohle si na něj namíříme a jdeme. Tak. Pokusím se přečíst. Co tam je napsaný? My decorations. Tak to asi momentálně nechci. Tak. No tady 4000, které se mi tu našetřily, což není zrovna málo. Ale stejně věřím, že nám to rychle zmizí. Tady koupíme balkon, světla. Dobře. Koukám, že se nám sem prostě musí dostat. Koukám, že už mám věci převážně jenom venku. Což špatný pro mě, dobrý pro zombíky. Tak, koupíme tady zdi. Budeme koupit zdi ještě tam. Doufám, že budeme moc koupit nějaký brány. Koukám, že tu máme bose. Kurňa. Nejrychlejší jak já. No, tak mě zabili. Každopádně já si je tady zabiju. Já spolu tady na balkóně. Bík nevím, jak jsem je mohl všimnout. Neříkejte, že mám otevřeno. Jestli mi to je jedno, víte? To mě nic nevidím. Řekněte mi, jak se mi sem dostal. Řekněte mi, jak se sem dostal. Sakra. Musím dát první osoba, bych... No, tak nemůžu první osobu. Lákáme ho sám. Tak. Dohýluju se asi. Nejsou okna asi. Co? Jako já půjdu sem na balkon a koukneme se, jestli ještě něco potřeba koupit tady vzadu. Koukám, že je. Nevím, jak se to Bík může všimnout, ale je to jedno, páč on se ke mně nedostane s tím, jak hloupej je. Jsem tady toho bossa.
Dupí, sakra. To mi začíná noc, tak jsem musel spadnout. Ale ono je zajímavý, že jenom už si můžete všimnout, že oni prostě nejdou k nikomu jinému, že třeba k tomu sobě, ale vážně, že kempí. Což není správně podle mě, protože ani v realitě ty zombíci prostě nejsou zasedlí na vás. S tím, jak malej mozek mají. A nemá mě jak vidět. Prostě to je další problém. Mě nemá jak vidět, ale Stina chce jít po mně, protože mě nějak vidí. Já vážně jako chtěl bych, aby to dodělali. Jdu sice pro samou sebevraždu samotnou, ale to je jedno. Už to máme dobrý, je tady. Koupím ještě tady něco. Já jsem čekal, že když se to jmenuje Scrap Supply, že nám to sem nehodí letadlo, to jsem nečekal. No nic, každopádně já vím, že to je takový blbý, ale tak hold. Open. Close. Budu koupit akorát tu věc, jestli to tam stihnu. Mě by zajímalo, jak to mám jít koupit lidi, protože tvůrci dají, vole, spawn kód 1 000 000, spawn číslo, kolik si jich má spawnout 1 000 000, vole. Až jim jdou po mně. Ještě něco? Co by se měl skočit? No. Hele, tady. No, musím uznat, že stromeček trochu větší. A tady to je, tady ta. Koukám, že tady to je ta stromová základna, jak bylo na fotkách. Nic, každopádně, abych to tady asi ukončil. Naše krásný bejsky, což ten strom je vážně až moc velký, musím uznat. Lepší velký než nic. No nic, každopádně já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr se zvonečkem, budu za to velice rád. A čau. Čau u příštího videa.